Dne 7. července 2019 v 7 hodin ráno odjíždělo několik lubských občanů na návštěvu do německého města Bubenroy. Po necelých 3 hodinách autobus zastavil přímo u místního muzea hudebních nástrojů, které je těsně spjato s historií městem Luby a odsunutím tehdejších obyvatel do zdejšího města. Dodnes zachovává tradici ve výrobě hudebních nástrojů, houslí, kytar, bas i violončel. Po odchodu z muzea si každý mohl projít střed města, který je tvořen historickou částí původních i nových domů, úzkými uličky, přehledným značením a bohatou okrasnou zelení, která nepřerůstá ani nezakrývá celkový vzhled města. A protože jsme byli pozváni na den každoročního setkání odsunutých a vysídlených Čechů, také jsme se ho zúčastnili. Počasí nebylo zrovna nejpřívětivější, ale při teplém občerstvení a něčím pro zahřátí se dalo spokojeně bavit. Starostové obou měst, pan inženýr Vladimír Worm a Norbert Stumpf, si také měli o čem povídat. Mluvilo se německy i česky, ale popíjelo se jednojazyčně. Sedělo by se určitě déle, ale čas byl neúprostný. Jednu fotografii na památku a loučíme se. Naschledanou, auf Wiedersehen.